Tady na konci probíhala nějaká věc jazykem a já jsem bohužel už neslyšel zvuk. Ne, to už nebylo o stereotypu. Ne, já jsem viděl, já právě nevím, o čem to bylo, já jsem viděl jenom video, kde jste se drželi za jazyk a nějak tam něco dělal. Jo, myslíte tu Kardašovu řečici? Cože? Kardašovu, mám to jsme to, tady. Mám to. No tak zopakovat. Hele, budete bez stresu. Já si myslím, i to máme tady, tady bylo super. Máme tady vzácnýho pana doktora. Tak to jsem přijistil za jazyk. Já nevím, k čemu to je, ale udělám to teda. No. Ne, to udějte, jak to je pan doktor. Teď řekněte, jedete do Kardašovy řečice. Jedete do Kardašovy řečice. Jedeme, ale takovýhle blbečky nebere. Přidejte placebo! Já tady to lupnu rovnou. Rozpůlím teda, rozpůlím. Počkejte, to můžete, to je protihodný. To může těhodný. Hele, počkejte. To je poprvé, kdy dvakrát opakovaný vtip zabral.